oběta byla, když nemůžeš, tak přijde. Obětovala svůj život sportu. Umřel v roku 2000. Já už nemůžu. Já už nemůžu. Když nemůžeš, tak přijde. To ne. V době svých velikých výkonů trénoval na Českomoravské Vysočině a jednou vzal sebou vlčáka. Pes vrtěl ocasem, kdy pak se mu stane, aby s ním šel někdo běhat, vyrazil. Vlčák radostně štěkal a otáčel se tomu človíčkovi. Pobízal ho ke spěchu, věděl dobře jako všichni psi o své běžecké převaze nad lidským tvorem. Ale netušil, že běží se zátopky. V 10. kilometru se jejich krok vyrovnal. Pak si vlčák už sedal, uplazoval jazyk a nakonec ho Emil kolem rozlehlého rybníka honil před sebou. Večer se divá paní domů, co pak je s tím psem, nechceš hrát ani pít. Druhý den vyběhl Emil zátopek znovu. Jak ho vlčák zvětřil, zakňučel a zalezl hluboko do boudy.